To má na tátě, ty buzerante. Takže čoles lidi, já jsem Martin. A talk you from this place in the world. I have a challenge from my... Click on Zombie Apocalypse. Takže čau, jestli já jsem Martin a vítám vás u našeho dalšího videa. Tentokrát je to tady hnusná challenge žrací těchto dobrých věcí, co jsme nakoupili z dobrého propagačního místa, což je Byla. A máme tady luxusního hosta, dlouhodobého, co jsme se dřív nevěděli, je tady Eržatur. Nazdar. Takže, abych vám vysvětlil, o co go. Máme tady 12 surovin, máme tady třeba kafe, romadur, krutí maso s vejce, máme tady ananasovou nějakou sračku, co se dává do moučníků, kuchařských, no, spíš i cukrářských. A budeme si to náhodně losovat, aby jsme každý měli 6, a pak to budeme jíst. A budeme to zapět ještě nejlevnějšíma vodama zbyly. A Eržo, co jsi chtěl říct? Děláš reklamu nebo co? Ne, nedělám. Ale ne, ale každopádně, abych to ještě vysvětlil, abych to dovysvětlil, tak my si vlastně každým losem těch 6 surovin. A potom z těch 6 vlastně budeme dělat jakýkoliv kombinace, že vlastně pak z těch 6 se ještě vylosujem 2, to uděláme náhodně a to pak zkombinujeme nějak dohromady, takže třeba budeme si vylosem, já nevím, třeba budeme mít kefír a budeme to muset smíchat s tady tím krutým masem, takže vlastně to bude taky kombinace hnusný a... Nebo jako... si třeba vytáhneme tomato omáčku a dáme tomato si kafem, tomu, ne, ty vole. A dáme si to třeba s kafem nebo se šumovýma tabletama, který se dávají do vody. No. No. Nicméně já tady mám připraveno. Tady mám připravený ten seznam. Tak počkej. Nemusím vykoukat na heslo, ale... A budeme to vlastně dělat takovým stylem, jakože na... střídačku, ne? Na střídačku to dáme asi. Na střídačku ne? Asi, na střídačku. Jo. No, tak můžete vidět, tady jsem to tak jako nějak popsal, no, ale... můj popis je velice jako tak jako... Sehr gute. No, takže teď vlastně budeme dávat čísla. Tak vlastně se asi kdo začne první. Nebo chceš začít, nebo já mám začít? Tak začne ho vždycky, tak začínej. Ty vole! Ale tak třeba si možná to lepší, to taky možná. No tak je to lepší jako. Tak jo. Dobrý lidi, jak se můžete podívat, já už jsem tady připravil tady takhle jako, tady mám ten seznam a tady vlastně máme random vlastně generator, vole. Moje prostě náhodný. My English jsou super. Prostě jednoduše budem, já vlastně si vygeneruji nějaký číslo, jo. No mám prostě si vylosu a teď mi třeba padne jakoby sedmička. A to bych měl kefír, jo, ale až teďka začneme, jo, až od teďka, jo. Dobrý, tak jo. Dobrý, takže můžu začít? Tak jo. Jo, teď všichni pište, jo. Tak jo, tak můžu? Jo. 11. No. Ale na svojí dip, ty vole. Nechtěl. To jsem nechtěl. To je zrovna to dobrý. To je krasavec, vole. To spíš vypadá jak nějaký... Tak já si ho dám sem na bagl, jo. Tak já ti, můžu ti, chceš vylosovat? Chceš? Tak já si je tam vylosuju, tak já tam takhle dám. Dobrý, já to pak na kameru makážu. Dám generate. 9. A to kafe je? Čokoláda. Kafe čokoláda. To nezní špatně, ale. To nezní dobře. No, teď jsme vylosovali ty dobrý, vole. Tak jo, můžu? No. Jedenáct už jsem měl, ale jo. To už je tamto. Takže znova. 11, co? 1 chili! Ty vole! Jo, tohle zkombinuje! To jsem nechtěl, ty vole, ale... Dobrý, tak Michale můžeš. Generate. Martina. 4. Sardinky, jo! To jsem nechtěl! Jo! V pohodě, hele, to se s kafem to bude ale to nemáš tak hrozný, jako. Já teda, jo. To máš hnusný, tak pojď. Kafe čokoláda, to máš ty, to mám už já. Fuck. 2 řetkvičky, ty vole, ty vole, jako, vole. Řetkvičky. Ale to není tak hrozný, jako zase. Ne, to bude dobrý, určitě. Se, ale teď už tady relativně jsou tam i hnusný věci, jo? No, vole. Počkej, tohle ještě. Jako ten šumák. Hele, jako tohle. Jako s tím mám úplně nic nechceš, hele, tohle a tohle je v pohodě, jinak všechny věci. Dobrý, teď si loseš ty, viď? Jo. Tak pojď. Tak co mám? 11. Tak to už bylo. Ty veteránská fara furt, vole. 5. Romadur! Od se vás Romadur, jo!
nesnáším. To je věc, kterou z těchto víc, věcí nejvíc nesnáším. Teda ještě kefír, ale v pohodě. Ten mi určitě nepadne, vole. Ale v pořádku, tak pojď. Ten mi určitě nepadne. Nesmí mi padnout kefír. Kefír, pojď. Ne, pět. Pět, tak pojď. 9, to už. Tak... Olivy. Olivy! Oh. No. Ne, blbnu, pardon, olivy jsou 6. Aha, tak to jsem už nebyl. Dobře. 6, 9, klasický problém. Jo, tak pojď. Ne! Kefír! Kefír? Co tam má? Jo. Já jsem byl osvědět. Gratuluju. Ale... Tohle nesnáším z tvého srdce, tyva. My jsme jako malí to jedli, že jsme měli brambory vařený a k tomu kefír právě. A my jsme to namačili. Víte, jak to bylo odporný? Nedokážete se představit, vole. Ale... Ty vole, proč? Jedinou věc, jako... co nemusím, tak jsou ty olivy. Tady bych mohl taky... Ty si vyloseš, vole. Pojď, vole, vyloseš si šestku, vole. 6? 9. Ne, 5, to je Romadur, ten už máš, vole. Už mám. Tak ještě jednou. Tak pojď. 12. To má to! Dobrý, tak to má to, to je dobré. To je zarek gute. Teda to mě taky docela dobrý, ne? No. Tak ukáž, teď ty. Já jo. Jo. Šumáky. To jsou šumáky. S kefírem to budu jíst, vole, ne? No pak si namočím, že ho šumák do toho. Dobrý. Takže teď mám já... ještě malou savici, tohle, no. Tak jo, tak, tak pojď. Tak osuj. 2 řetkvičky, to už mám já. To už máš ty. Když to bude hodně málo pad. Paštika! Jo, to jsem to chtěl, ty vole, docela přímě. Ale tohle... To spíš radši chci tohle, než tohle, jako. Ale víte co, já to udělám, protože ono teďko mi to hodně skákalo, anebo teď by to mohlo hodně skákat, tak mě napadlo, že bych to snížil na to, na 2. A že bych to dal jako na 2 čísla. A co bude? Jednička bude olivy a 2 budou ten kafe, jo? Jo. Tak jo. Jdu na to. Ty vole, já dostal ty olivy, no. Ale tak, no takže... Já jsem chtěl, aby měl von, že jo, protože on nesnáší z celého srdce. Jo. No tak u tebe je to jasný, že jo? A jak si to jde? No? No hele, tak... Lidi? Hele, ještě to rybu nechává. Ještě si ten kalkulátor nechám, protože vlastně teďkom si ještě budeme nosovat ty kombinace. Olivy, ano. Olivy, a to je vlastně všechno, co mám já. Jo. Dobrý, takže začneme teda tebou. 1-6, tak... Já jsme zpátky, já omlouvám se, že máme úplně jiný pozadí za náma, protože jsme se museli trošku přesunout, protože tam přišly dvě dámy a začaly se trošku víc bavit, takže jsme neměli trošku pohled na Čáslavy vlastně. Takže jo, tady Erža si jde teda losovat svoje jo, suroviny, které už má takhle a rozdělili jsme to, že má každý 6 vlastně, takže jdem losovat. Dva, to jsou řetkvičky. Mm-hmm. S... chili. To bude dobrý. No, ale to není tak hrozný, čekal jsem to horší. Jo. Čekal jsem, že dostaneš kefír s tím ananasem. Dobrá, tak já to rovno rozdělím. Jo. Řetkvičky s chili. Tak si losu. Michale, je to na tebe. Romadur. 4. No. Hned, ty vole. Takže Romadur s... Ježiš. Nechci vidět, vole. Nechci to vidět, vole. S tomáte! Dobrý, tak jo. Tak to jiné chtěl. Tak se rovno rozděl. Jop. Kámo, ty vole, to bude prdě. No. Už teď už, že to je... No, teď už... Teď to budeš mít dost nohou, no. Jsem tak hrozný. No, teď se vlastně rozhodne... Vlastně druhý kolo rozhodne o všem, když tak, když vlastně. Tak já můžu, jo? No. Takže co jsem měl? Řetkvičky a chili. Chili jsem měl jako první. 5, šumáky. Šumák. Proč to je 8? Nevím. To je 8. Šumák, no, s... Šumák. Dva šumáky na normálně, ne, tyjo? Ne, ne, ne. Řetkvičky už jsem tam měl. Komu s kefírem je to jsem měl, ty vole. No, samozřejmě, vole! Díky, tohle mi řekni, jak tohle máme dohromady. Dáš si tam jednu a zapiješ to kefírem. Já to, normálně, já to nechám rozpustit na jazyku, ale ne. A zapiješ to, no. Dobrý, takže já mám rozhodu to, no. Tak já teda... Tak teď ještě já teda. Vole, je dobrý, no. Tak hoď tam to tak moje. Tam to moje. Kde se mi kvíště, ty vole? Co to tady... Za džungli, ty vole. Takže, no to má to... To máš. To má to mám už, takže... To má to? To má to. Kafe vanilkový. A dá to dvě kafe dohromady, ne?
s... sardinky. Kafe se sardinkama. To vanilkový. Vanilkový se sardinkama. Vanilkový se sardinkama, no, takže už mám... A klasický kafe s paštikou. No, takže klasický černý kafe s paštikou, dobrý. Ty vole, hoši. Já, tak to bude dobrá pičo. Hele, máme to rozhlasováno a... Teda teď se budeme teda střídat potom. Asi to, co jsi vylosoval první, tak... No, chile a řetkvičky. No, chile a řetkvičky. Jak má dát chile a řetkvičky dohromady? Vem si řetkvičku a posypej ho chili. Ale já si tu řetkvičku nejdřív umyju. To jo, já si jenom, počkej, já jdu mít nějakou hezkou. Já tohle řetkvičky rád nemám, jo, takže vole. Už jen to, vole, minus pro mě, ty vole. Já trošku to umyju. Trošku to umyješ. Trošku to umyju, ty proč tady jezdí ty auta, vole? Nevím, trošku ho umyješ. Z chili, vole, jak mám do toho dát chili, vole, to jsem mám chili napsypat do huby, vole, a... No, nasypej to na to. Nasypu si chili do huby, vole, a prostě zajím to řetkvičkou. Teď nedělám bordel. Ale... Ale vypadá hezky. A voní hezky, ale můžete si podívat. Já si myslím, že vypadá docela hezky, jako. Zupa? Ne, není špatný. Tak jo, tak sypej. Já to mám takhle, hele. Řádně. Se posledu, ty. Dobrou chuť přeji. Tak jo, můžu? Jdu na to. To pojď se to hrně snivo. Co? To je hrně snivo. No, to se tak nepálí, ale... A když ono to docela reguluje za tu řetkvičku, já nesnažím řetkvičkám to docela regulovat. Našel jsem taky jednou ochutnat. Tak, to bude těžko taky ochutnat. Ty vole, málem ti to spadlo na šumák, kámo. Tak já to okoštuju taky, protože mi to jako nedá. To čili strašně pálí. Trošku? Čekaj, co jsi dal? To tvoje jsem si dal. Fuj. Teď jsme se rozhodli vlastně s Eržou, že vlastně to bude na střídačku, že nejdřív Erža, pak já, že se budeme takhle střídat. Počkej, a... máš to na výšku. A já jsem si jako první věc vylosoval Romadu s tomáto omáčkou. A docela mě zajímá, jako jak to budu otevírat, jako. Prostě cože? Prostě je urveš, ne? To ukousnu, to v pohodě. No, tak. Tak máš koce, když takhle. Jseš tak ukousne. A jako pálí to roztočilo. Mám hubu od toho, nebo jak? Mám to hubu? Hmm? Mám? Tak. Fuj, ty vole. Nevím, jak to... No tohle... tak ty vole, tak to bych nedal. Fuj. Ajajajaj, bude blinkat? Nebudu blinkat. A kromadur. Tak bych dal na stranu, vole, protože já jsem si, ty vole... Polijeme ty vole. Polijeme tomato omáčkou. A dobrou chuť, přátelé. Ty vole. To nedám. To je hnus. To je hnusný. Fuj. Já vidím tu konzistenci, to je strašné. Kámo, ty schytal to nejhorší, pak na začátek, vole. Nikdo nic neviděl konzistenci. Ne. Počkej, je to na výšku, na šířku, ne? A čekaj. Na výšce. To se vypere, to bude dobrý. Tak tohle bylo lidi hodně odporný a teďkom se na řadě já. A já jdu s kefírem a šumákem. Víte kefír, vole? Není tak hrůstej, ale. Některý bejvají. Takže jak já to udělám, vole? Já si dám šumák do huby a zapiju to kefírem. A nechám to chvíli rozpustit, vole. A nemůžu šumák namočit kefíru. Ale bo můžeš tím polejt. Veď právě.
To je čum, vole. To bude hnusný, ty vole. Fuj, ty vole. Dobrý, já jdu sem. Takže takhle. Ty pičo. To je extrém. Fuj. Můžu? Tak pohodě. Já to myslím vážně, ale. A teď ti to začne šumět, vole, ještě v té hubě, ty vole. Tak co bylo to druhým? Jo, tohleto. Ježiš, ty. Já to myslím vážně, to je v pohodě. Tak aby v tom Eržan nebyl sám, tak to risknu taky. A tak to je v pohodě, vole. Ty vole. Já ti to nesežím. Já se pak vemu domů, dík. Jo, jo. Tak. A fakt to je v pohodě, vole. Takhle. Zamíchej to a je to dobrý. Že to je dobrý. Jo. Já ten kefír bych si radši dal samotnej. A jinak je to fakt dobrý. A zmírilo to začalo. Ne, to byl fakt dál dobrý, to jsem fakt si vytáhl dobře. No teď ty, ty vole. Tak teď já. S vanilkovým a lososem, ty vole. Tak já tady mám vanilkové kapučíno. Se štropy. Šproty, šproty! Teď mě všichni to ukamenou kvůli tomu. A pak toho nemusím uklidit, jo. Já vidím jenom, A teď je tady ještě problém. Ten, že... Jo. No tak ty vole, tak to ne. No to ne, vole. Lidi, já jsem si upřímně vylosoval docela dobrý. Tohle. Ještě. Já miluju ryby. Miluju ryby. Zkombinovat tyhle ty dvě. Ale tohle. To není ryba, vole, to je prostě sračka, vole. Ale proč asi mám rád ryby, vole, když jsem beznamení ryba, ha? Netuším. Tak jsme se rozhodli, že abych se tady z toho zase nepoblil, jako tady z těch věcí, tak... Já to nemůžu koupat. Já taky ne. Ještě ty zrnky ještě, vole, to bude. Měl jsem už teď dělat. Armador byl horší, ne, vole. Ty vole. Kámo, ty vole. Je to hnusný. Ale ty sardinky jdou ještě, ty nemáš rád ryby? Zatím můžete se podívat, já už jsem tady otevřel Michaelovi, on totiž zatím teď mu se rozdejchává na chvíli, necháme ho chvíli bejt. Rozdejchává se a máme tady teda bílý kafe, vanilkový, ale voní hezky. Jako fakt voní hezky, ale je to tak takový ta jako bílá čokoláda trochu, jako mi to přijde. Takže mu to tam trochu nasypeme. Trochu mu tam nasypeme. No hele, to stačí. To se tam ztratí úplně. Tebe to vypadá jak nějaká, vole. Jinak jsem už tady taky lidi a už jsem jako... Ne, to dáš, takhle to neuvidíš, vole. Takhle určitě ne. Jdem tam zaboří trošku ruku. A víš co, já jsem s tebou, jo? Zároveň s tebou si dám, jo? OK, tak jo. Můžeš. Tak já teda začnu, tak... To nebude tak hrozný podle mě tohle. Tohle nemůže, ten Romadur fakt, vole. No, takhle to neuvidíš, vole. Vidíš to? To nemůže být hrozný. No. Tady to nebylo tak hrozný. Já to tak hrozný nebylo, ale... To jsem čekal fakt horší. Já taky. No, ty tady malé dít nebyleš, ty vole. Tohle mohlo být horší, vole. Už máš pohodě pak tu paštíku s tím to nějak dát. Fuj. No, ale teď já, vole. Teď jsem na řadě já, vole. No. V pohodě. V pohodě, kámo. Já to zahodím tady toho, jo. Já se dám ty, jo. Dobře. Jo? Lidi, jdu asi na to nejhorší, vole. Co tu, jo. Dobrý. Máme olivy, jako... Jedna takhle nebude hrozná. Ještě černý olivek. Já miluji olivy. To volně nemá rád. No a s tímhle. Tvoj. Co to vůbec je, ty vole? Si to přečti. Vím, že se to dává do základu nějakých moučníků. Byl u sobě tak hrozný, ale. Zkus to ochutnat samotný. To ne, vole, samotný to dávat nebudu, vole. To bude hnus, vole.
Ale v klidu, tam tu směs jsem dal pryč, jo. Já, v pohodě, já se aspoň nasypu trošku toho kafíčka. Ne, načuchej se ho, že jo, prostě. Petuj to, vole. Mně se tady lajnu na postě, vole. Ty vole, on tady jde otevřít, vole. Ukaž. Je tady jde otevřít, vole. Hej, buď. No, můžeš. Klidu. Tyhle ty věci. Ah. Ježišmarja. Ježiš, fuj, to smrdí jak vole bílej rum. To je fakt jak rum, ty vole. Na, tady máš víčko. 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 To bylo lidi. Jak tam udělal, mám to do toho vylej, nebo? Asi jo, to bude lepší. Tak já to do toho vyleju. A dobrou chuť, přátelé. A to se zamícháme, počkej, on tady nějaký plastový, nebo co? Myslím, no, to je to plast. Mě to přišlo větší jak sklo. Ještě kefírem bych tomu zakápnout, vole, to by bylo, už by bylo úplný. Hej, a víš, že bys to ještě mohl zakápnout? Ne, no. Ne. Víš, to levám, aby nebyl tak hrozný. Ale... Máme to teda politý. Jdu na to. Řetkvičky, čili dejme tomu, ale tohle to bylo extrémně. To chutná, jak kdyby z vole. Nedávaj jsem to tolik. V klidu. Dělá to kafe, vole. Když trošku mi ho taky dej, vole, já bys si takhle trošku dal. Tak já tě nasypu. Ale počkej. No tak krásně vůní, tyve. Tyve, to, jak to luven, vole. Počkej, počkej, vole. Dáme challenge, vole, počkej, já to tady někde dám lajnu. Hele, já tady to dám lajnu, vole. Lajna. Kreditku? Nemám kreditku. Vypadá fakt jako docela blbě, ty vole. Ne, ale... Lajna s Erikem. Takže já jsem jako poslední si vybral zde krutí maso, nebo krutí paštíku s vejcem. To už tak hrozný nebude, ale... S čokoládovým kafem. Víš co, kafem. Já půjdu s tebou do toho, jo? Zas půjdu do toho s tebou. Ale v pohodě to bude. To bude. Ne, fakt tohle by mě zajímalo, okay. Tohle bude chutnat, jo? Ty píčo! Víš, to není tak hrozně. Krutí maso. Počkej, víš, jak to uděláš? Hele, to uděláš takhle. To mě naučili. Jo. Hele, ono takhle půjde pryč. Čím na to? Ta hnes půjde pryč a tady máš jenom čistý maso. Já ti takhle rozhrnu ještě. Je to pár dobře náhodou. Kámry, to je hezký. Krutí to tak maso. Víš, co je krutá? Já vím, co je... Krocan, vole! Je tam krutí. Vím, ty v pohodě. A s kafem to, vole. Ta kruta nebude hrozná. Věř mi, vole. Tak. Počkej, a to děláme bordel, já jsem ekolog. Jo, ty jsi ekolog. Já jsem ekologický, protože jezdím na kole a vy všichni to víte. Zmrdi. Říkal, že jsi ekolog, tak tady máš ekologii. Okay. Jo? Ok, takže vám to tam teda nasypat nebo jak jako? Hele, trošku tam nasyp, hele, doma je. Trochu tam nasyp, no. Trochu. To je jako kakao, ty vole. Počkej, dej to do roviny, já tě neposypu ruku. To půjde. Jde špinavý jako. Ty vole, hlavně, že nemám špinavý, vole, čum na to. No tak jo, pojď, dva. Ne, to není tak hrozný. Takhle se to dáš, hele, no. Fuj. Ne, to je dobrý ještě. To je jak žemlovka trochu, co ne. To jako vypadá divně, vole. Ten prst vypadá divně. Jo, to si ještě dáš. Fuj. Nádech, výdech, píchnu, fuj. Můžem? Pohoda? Jo. Vypadá to jako hovno, vole, ale... Hovna na menu! No je na kafe, vole. Lulululu. Můžeme? Jo. 3, 2, 5, teď, hned. No, jdeme. A. To je pohoda. No, jak jde. No, ale lepší než tam ty předchozí určitě, vole. Určitě. Jsme ekologové. Ne, vole, jako... Přijde to mě zajímalo, jak
jako nedal bych si to asi. Tohle, ale ze školní dělny to o nic. Ale nejhorší, co bylo pro mě, byl ten Romadur. Tak. Takže já bych ukončil toto video žrací, které si myslím, že určitě všichni jste byli rádi, že jste ho viděli, a určitě doufám, že jste toto video, nebo že toto video sledujete, když vidíte, takže zrovna jako pokud jste jedli a koukali jste na nás, jak jsme žrali takovýhle sračky, tak určitě vám gratuluju. Nějaký slova, Eržo? To asi všechno, sledujte mě. Sledujte jeho kanál, hodím vám ho do popisku a pokud pod tady tím videem bude, kolik lajků? Já jsem si 20 by to dalo, no 15. 16. Už tak debilní číslo ty vole. Tak 13. To je ještě horší. No 13 přijde, už se vejde vole, víš? No dobrý, takže když se... To vystřihni vole. Když pod toto video dáte 15 lajků a více, tak natočím nějaký další šílený video tady z Erža Tour. Takže lajkujte, odebírejte, pište komentáře, sdílejte toto video, odebírejte jeho kanál, dávejte mu lajky, dávejte odběry obou a napište nějaký luxusní komentáře. Čus! Čau.